Já dnes v podcastovém studiu Archizum vítám Jiřího Požára ze společnosti Tarkett. Dobrý den, Jiří. Dobrý den, Radku, dobrý den. Navážu na naši podcastovou sérii Podlahové krytiny budoucnosti, kterou jsme natáčeli přesně před 3 lety. A my jsme si tehdy povídali o tom, jak recyklujete podlahové materiály. Povídali jsme si o vašem projektu Restart a my tady dneska sedíme, aby jsme se ohlédli 3 roky zpátky a podívali se na celý tenhle ten projekt. Mohl byste ho úplně na začátku pro ty, kteří třeba ty předchozí díly neslyšeli, přiblížit, čeho se vlastně ten projekt týká? Čas letí hrozně rychle, jestli to je už 3 roky. Je to přesně 3 roky, no. Za ty 3 roky jsme od slov, které jsme tenkrát prezentovali, to znamená v našem programu Restart, kdy dochází ke zpětnému odběru použitých podlahových krytin a jejich vlastně vrácení do výrobního cyklu, by se v rámci cirkulativní ekonomiky a cradle-to-cradle principu snižovala uhlíková stopa a neplýtvalo se neobnovitelnými zdroji. Takže předtím jsme se o tom jenom bavili, co plánujeme. To znamená, tenkrát to bylo hlavně o kobercích, o celých kobercových štvercích použitých, to znamená po nějaký době 5, 7, 10 let podle toho, jak se ten interiér obměňuje, a jejich vrácení do výrobního cyklu, ať se z toho udělá nová podložka. Použije se to na nový vlákno, nebo prostě to třeba ve finále některá z typů podložek skončí v silničním průmyslu, v silnicích. A od té doby jsme do tohohle vlastně zařadili i PVC, linoleum, vinylové dílce. A to jak ve fázi odběru, řekněme, odpadu, který vznikne při realizaci, odřezky, prořez, který může být podle projektu 15% nebo 5%. A vlastně další krok byl odběr již použitého, instalovaného, x let instalovaného homogenního PVC přímo, nebo přírodního linolea a jeho vrácení do výroby. Takže předtím jsme se bavili de facto o jednom produktu a možná jsme načnuli i téma dalšího a za ty 3 roky jsme od slov přešli k činům a teď sbíráme, dá se říct, odpad. Kolik toho odpadu třeba za rok seberete? Když bychom to měli nějak jako kvantifikovat? V desítkách tun. Přesná čísla asi můžeme prezentovat na některých grafů, ale řekněme v desítkách tun. Pro představu, když se jako řekněme 1000 metrů vrácených koberců je zhruba 5000 kilogramů. Plus minus podle typu podložky a tak dále. U PVC, pokud se bavíme o tom, že se likviduje prořezový materiál, to znamená, že vlastně likvidujete úplně novej netknutý materiál, tak řekněme třeba příklad jedné základní školy, kde bylo 5 nebo 7 tisíc metrů a prořez je, řekněme, 5 až 10%, tak vlastně dostáváte zpátky 500 až 700 metrů materiálu, který je různě rozřezaný, při váze 3 kg na metr čtvereční, takže zase se pohybujete v tunách, který vlastně na jednom jediném projektu. A v té 3. fázi, kdy sbíráme vlastně už použitý instalovaný materiál, tak tam se jednalo jeden z nejmenovaných obchodních řetězců, který používá naše homogenní vinily na svých pobočkách v celém světě, tak pokud zlikvidujete 3, 4 tisíce, 5 tisíc metrů, tak jsou to 2 kontejnery. Máte 5 tisíc metrů po 3 kilech, je to 15 tun. To znamená... A to mluvíme o jedných projektech. Ještě u toho vlastně další krok, kde sbíráme tento materiál, že někteří z našich partnerů mají ty speciální sběrné bagy na svém skladu a s aktivně přistupujícím zákazníkem svým sbírají vlastně ze svých drobných realizací tyhle ty odřezky, ty prořezy a jednou za čas přijedou k ním na ten sklad a tam to jako vysypou do těch velkých bagů, který když jsou plný, ty jsou asi na 500 kilo, tak se to sveze na náš sklad tady v republice a když je to celý auto, tak se to odveze pryč. Aby jsme vysvětlili ten princip, vy se sbíráte odřezky nebo použitý podlahový materiál, co se s tím potom děje dál? Technicky to rozemelete? Technicky se to vrátí do toho daného výrobního závodu, nebo úplně technicky ještě se to musí přebrat. Ať už lokálně, to znamená náma, mnou, kolegama, většinou kolegama, já teda jsem do těch vinylů moc stal, oni jsou silnější. Ale musíte to přebrat tady, připravit vlastně celý auto, aby to mělo jako efektivitu a ještě se to přebere jednou ve výrobě.
Musíte odstranit prostě stavební, nebo to, co jsme přehledli, nějaký stavební odpad, nesmí tam být prostě stěrka, nesmí tam být nože řezací, nesmí tam být svačina, nesmí tam být PET lahve. A pak se to zjednoduše rozemele. Ještě v té fázi se samozřejmě z toho odstraní další nečistoty. A bavíme-li se o vinylech nebo o linoleu, tak vlastně z té drtě se vyrobí, v dalším procesu se vyrobí nový materiál. Tady jenom bych chtěl říct, že my můžeme brát vlastně vinyl a linoleum pouze svoje, protože máme dlouhodobě bezftalátovou výrobu. Což jiní výrobci nemají? Což v dnešní době už u některých produktů ti výrobci mají vlastně bezftalátovou výrobu, ale i tak jako tam si cizí výrobky nebereme. U těch koberců je de facto záleží, aby podložka byla ta správná a aby to vlákno bylo to správný. To znamená polyamid 6 a podložka bitumen. A jsme schopni zpracovat i konkurenční produkt. Ale u toho PVC ne, protože nevíte, co v tom je. Nemůžete si do výroby zanést něco, co nechcete. Takže týká se to pouze našich produktů v rámci vlastně celého portfolia. Jakou máte představu o tom, že se váš projekt Restart bude do budoucna vyvíjet? Jak ho vlastně máte vymyšlený? A měli bychom toho sbírat každý rok víc a víc. Pracujeme samozřejmě s našimi zákazníky, s koncovými zákazníky, ať jsou to bankovní ústavy, kde vlastně měníme každý rok velké množství poboček. Takže tam jsou třeba koberce už z našich předchozích dodávek 10 let. Nevím. A tam odebíráme postupně při těch rekonstrukcích. S našimi zákazníky samozřejmě se snažíme toto tlumočit dále uživatelům nebo správním firmám vlastně na administrativních objektech, kde je největší podíl třeba koberců, aby o tomto programu věděli a řekli, dobře, tohle nás zajímá, my se toho chceme připojit, takže jsme takhle prostě na určitých objektech pomáhali vlastně likvidovat kobercové čtverce, celé kobercové čtverce, že neskončili v chabrech na skládce, ale skončili v desu ve výrobě, kde se dál pokračuje prostě v tom oddělení těch materiálů. Samozřejmě se snažíme, aby se to dozvěděli už tvůrci projektu a aby i ten design vlastně toho interiéru směřovali k tomu, že jednoho dne bude potřeba se těch věcí zbavit a určitě existují židle, které jdou rozebrat, existuje nábytek, který můžete takhle vlastně rozebrat a udělat z něj novej, tak aby i tu podlahovou krytinu, kterou my vyrábíme s tím, že ji v budoucnu chceme zpátky, tak i oni, aby navrhovali do toho projektu materiál, který je možný použít znova. Což třeba typicky u hotelových interiérů je ta životnost toho podlahového materiálu kolik? 5 nebo 6 let? No jedna věc je design, druhá věc je asi určitá hygiena, protože koberec vydrží dlouho. Když se budete dobře starat o koberce, tak jako není důvod, aby 10-15 let nevydrželi. Problém je samozřejmě, že vám asi zestárne interiér a v dnešní době přece jenom obzvlášť u těch hotelů se to dost mění. Protože když jsme byli na jednom ze školení od jednoho hotelového řetězce, prostě dneska se sdílí informace strašně rychle. Přijede influencer nebo kdokoliv, dá to na nějakou sociální síť a může se strhnout bitva komentáře o tom, že to je už starý interiér nebo nový a líbený. Tam se to mění asi dost často, ale jenom pozor, u těch hotelů se bavíme pouze v případě, že jsou to kobercové čtverce. My v současné době neumíme zpětně zpracovat role. Zatím. To je možná krok, který teprve přijde, ale protože konkrétně Deso vlastně je firma, která dělá, dá se říct, jenom čtverce, kromě určitých specialit, tak se to týká kobercových čtverců. Což jsou hotely, řekněme, do 3 hvězdiček, někdy do 4. Ale potom ty lepší, řekněme, 4-5 hvězdiček z určitých sítí už mají nastaveno, že to buď je vlněné Exminster, nebo je to nějaký polyamidový řezaný vlas. To ještě neumíme. To třeba přijde. Téma recyklace a vlastně nějakého jako znovu vrácení materiálu zpátky do životního cyklu je čím dál tím vlastně větší, aktuálnější téma. Řeší se nejenom v nějakých ESG jako guidelines jednotlivých firm, ale je to něco, co společností rezonuje čím dál tím víc. Do toho perfektně vlastně zapadá váš program Restart a z toho asi vyplývá i to, že vy v něm budete dál pokračovat, dál ten program budete šířit. Jakou vlastně máte jako zpětnou vazbu a odezvu
na tohletu aktivitu? Je to stěžejní program vlastně pro Target a dlouhodobě se tomu takhle Target věnuje posledních xx let. A to, co jste zmiňoval ohledně vlastně velkých požadavků na vrácení už použitých výrobků do výroby, tak je to opravdu velké téma. A je to i téma pro výrobce samozřejmě v tom, že vy chcete zpátky ty věci, které jste vyrobili, protože je znáte, máte k tomu v dnešní době, ještě před 3 lety jsme se určitě nebavili o dokumentech jako Environmental Product Documentation, EPD, kde je popsán scénář toho, jak životní cyklus toho produktu skončí. U nás je to tak, že se vrací do výroby, někde je napsáno, že skončí na skládce, někde skončí ve spalovně, je uvedeno, musí to být uvedeno, ale spalovna není řešení při snižování uhlíkové stopy. A někde je uvedeno jako downcycling, že se to prostě rozdrtí a skončí to třeba v silničním průmyslu, kdy vy ten produkt zpátky nedostanete. A ten produkt je prostě pro nás cenný, protože my víme, co v něm přesně je a nepotřebujete už vlastně používat nový výrobek, samozřejmě nový produkt na vstupu. Takže jsou to úspory ve všech směrech. Jednak jste se zavázali k tomu, že budete nějakým způsobem plnit plán snižování uhlíkové stopy, že se budete chovat v rámci Targetu podle cradle-to-cradle principů, že nebudete zatěžovat vlastně přírodu tím, že budete těžit další zdroje, neobnovitelné zdroje. Takže postupně do té výroby samozřejmě se dostávají věci obnovitelné a nahrazuje se to zatím v řádu malých procent tím, co vlastně dostanete zpátky. Nevím přesně, jestli v roce 2030 má dojít k nějakému výraznějšímu navýšení, nebo do roku 2030 má dojít k nějakému výraznějšímu navýšení tohoto zpětně odebraného materiálu a jeho podíl vlastně v novém výrobku. A i bych řekl, že dneska ve společnosti je dost často slyšet, že je požadavek a že někteří výrobci už prezentují to, že se dokážou se postarat o to, co po nich zůstane vlastně. A nejen ve stavebnictví. Myslím, že když se podíváte tamhle do Argentinský na Praze 7 na jeden dům, který tam jedna stavební firma rozebírá vlastně a všechno, co může, tak z toho recykluje. Asi jim to chvilku trvá, oni na to mají čas, ale jsou to jedni z mála, kteří prostě pochopili, že ten původní odpad je důležitý pro novou výrobu a samozřejmě plní to taky nějaký jejich cíle, které jsou a z kterých neuhnou a nechtějí uhnout. Jiří, děkuji moc za rozhovor. Radku, díky za pozvání, no a tak zase za 3 roky. Tak za 3 roky. Tak díky, naschledanou. Naschle.